Takže se tady vítám vás u našeho dalšího random vlogu, je to myslím, že druhý díl. A dneska jsou Vánoce, takže šťastný a veselý. Hodně zdraví v novém roce, já si ten telefon vezmu do jiné ruky, jsem ho držel v té ruce. A už jste mohli vidět můj první dárek, moje hodinky, které jsem dostal. A tady čekuju tipy triky od kolegy, dostal jsem Real Madrid originální to povlačení s americkým tým poštářem, tady je to American Original, tady americkou vlajku, což je jakoby taková deka. Dostal jsem bonus k Eurotrack Simulatoru na východ a Assassin's Creed Unity, takže čekejte, že budu natáčet to Assassin's Creed Unity. A tady můžete vidět ještě dárky pro moje pro zbytek. Dostal jsem knížku Já YouTuber, takže děkuju Pedrovi, Stejkovi, Gabriel, Medbros a Šupaholik Nikol. Jim děkuju. No samozřejmě, není to o nich, ale děkuju, že jsou na tom. A doufám, že mi to hodně pomůže a i kolegovi, protože mu to potom půjčím, až to budu mít přečtený. A jinak dáte si. Mňam. Jestli nevadí, tak já si dám tyčinku. No. A teďka vidíte moji výzdobu podruhý. To je takový random vlog o Vánocích. Tak jo, budu vydávat o Vánocích, protože jsem se rozhodl, že když je to vánoční speciál, tak to vydám ve Vánocích. No já vám ukážu, jak se instaluje to. Assassin's Creed, tady. Vidíte, tady už pár procent. Teprve jsem to tam dal. A ten Assassin's Creed Unity. Tam je normálně 5 disků instalačních. Jakože watt. Watt, watt, watt. Jako řekněte mi proč. Proč? Jo a jinak mám speciální edici toho Assassin's Creedu. Já vám to ukážu. Special edition. Já vám to ukážu aj na světle. Tady. A počkejte, já si hodím jiný bodky. Tady svoje pořádné kostňáky. Nosím ty růžový, co mám na chodbu. A děkuju, že se díváte, že jste nás v tomto roce už docela 3 lidi podpořili. Moc vám děkuju. A doufám, že z toho postupně rozroste, aspoň tak do 10 000 odběratelů. Což bychom fakt moc chtěli. No spíš já. Kolega nevím, kolik bych chtěl. A jinak dejte like, odběr, koment. Budu rád. A uvidíme se u dalšího videa. Ale toto ještě není konec, nebojte. Já to jen tak říkám. Jinak začal jsem číst Deník malýho poseroutky 2. Já už mám díl, ale já jsem ji přestal číst. Tady to si ji nevšímejte. V tom normálně spávám. A jinak, mám už poslední kalendář, můžeme ho vyžírat. Ale ne, mně se tady ten s tím Darth Vaderem líbí. Já si to nechám do toho, ne, dokud neskončí ta premiéra Star Wars, novýho, už 7. epizody, myslím. A ta knížka je úplně bomba. Vám ukážu ještě podpisy. To je Peter, Steak, Premi Proxy, Špalik Nikol a Gabriel Head. Doufám, že to říkám dobře. Samozřejmě, že to tam jen vytisklý, není to tam jakože pravý. Tady vidíte button YouTube. Vidíte, že je to sepsáno YouTubery. Takže všem YouTuberům, co to napsali, děkuju. A to by bylo pro tento vlog všechno, vlog,
random vlog. Já děkuji, že jste se dívali, zanechte like, odběr, koment, budu rád a uvidíme se u dalšího videa. Zdarec!